Ahoj, pizza vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z Distant Stars. Uběhlo 11 let od toho, co jsme se naposledy viděli. Krolské obchodní konzorcium se lehce rozrostlo. Objevili jsme nové civilizace a jsme ve válce. Ano, jsme ve válce s rivalem, nebo je to roliv krolská válka rivalství. Rivalská válka je to. A my máme zadaný cíle, pokud se nepletu, na Zovod a Sarak, nebo možná jenom Zovod. A Zovod. Jenom na Zovod. Takže to je ono. Věc se má asi takhle. Jediný místo, ze kterého do nás můžou zautočit, je Sarak a Zovod, tedy přes Tem. Tem jsme opevnili, nachází se tady naše flotila. Stavíme na stanici, teda ještě na téhle druhé stanici, tuhle druhou stanici snad zlepšujeme, no co tady stavíme všechno. Stavíme destroyery. Teď já už zase upřímně nevím, co jsme měli minule a co jsme neměli. Každopádně stavíme destroyery. Budujeme obranné platformy zde, kdyby náhodou temská obrana byla prolomena. Na Temu už máme 4 platformy. Stavíme 2 další. Právě jsme dokoumali, co jsme to dokoumali. Fuzní reaktor, paráda, ten potřebujeme a budeme pokračovat v štítech. Štíty jsou důležité teďka pro nás. Takže, já tuhle skladbu miluju. Tuhle skladbu miluju, ta je skvělá. Lodní designér, já mám takovej pocit, že my to máme na auto. Auto, auto. Ou, lasery máme nové, sakra. Jak to, že nám nikdo neřekl, že máme nové lasery? Počkej, zde ještě. Tak. A afterburners. No jasný. No jasný, kam. A štíty nový. Naše flotila může být totálně upgradeována. A my o tom vůbec nevíme, ano. Ha, on je zajímavý, že ono to upgradelo tohle, ale ten zbytek už to neupgradelo, ta hra. Tohle to je auto... Auto destroyer. Máme auto complete chip. Tak. Yes. A, někdo se právě přihlásil k odběru. Počkej. Jo, reaktor booster. OK, jak to, že to nemůžu uložit? Ship design being built. OK, nevadí. Takže my budujeme flotilu. A je. Útočí na nás. S poloviční flotilou. Ty krás, já se divím, že na nás nezautočil se vším. Zůstal mu tady 1100, útočí s 1500. My bychom to snad měli přežít, když zůstaneme v rámci palte, odpalte všechny rakety! Pau! Jo, jejich štíty nedrží vůbec. Výborně. Palte dál, všechny baterie, pal. Ježiši. Na chvilku jsem se lekl, že to zdrhla moje flotila. A rivalita, valurtské národy a darské akumulátory.
zhoršili své vztahy. Pokračujte v útoku na výsadkovou! A stačili skočit dřív, než naše rakety zničily. Výborně, admirál dosáhl třetí úrovně, paráda. Naše bitva skončila, takže jsme přišli pouze o jednu korvetu. Pouze o jednu korvetu. A on taky jenom o jednu korvetu. Sakra. Jak to vypadá se zbraněma? Oni mají damage to armor, mají 135, což je docela blbé. Mají velice nízký damage na štíty. Velice nízký, musíme upgradeovat co nejvíc štíty, to půjde. Flotila se musí okamžitě opravit. A musíme zajistit výzkum jejich technologií, které tam zanechali v troskách. Problém ovšem je, že naše výzkumná plavidla jsou fuč, tohle se nám ztratilo. Ty jsi zde, no ale ty proskoumáváš tohle. Tohle to bude docela zajímavé, jak to zabrat. Tady jsou darské akumulátory mimochodem. Přemýšlím, jestli to zabrat teda. Jak jsme na tom s nima? Jsme na tom ne úplně nejhůř. Jsme se všema tak nějak jako na tom blbě. Všichni jsou totiž superior. Ve všem jsou všichni superior. Jenom naval capacity. Tyhle jsou skoro ve všem, kromě technologie. Dobrá. A tady budujeme další. Počkej. Yes. Yes, please. Yes, please. Tak. Oj, to je furt bug, nebo jak, co to je? To je za 6848. 1700. I krása, to musí být nějaký bug, ne? Jak jsme na tom? 5%, to je dobré. Posílejte to tam, jak tam budeme. Upgradeuj. Tady nám chybí co kde? Tady nám chybí tohle. Ale my nemáme ještě zoo. A tam nechci stavět nic moc jinýho jako. Tady máme tohle, tak postavíme tohle. Mining network, anebo mining. Dáme network, ne? Ne, processing plant, jasně, processing plant. Tak. A jo. Tohle to odstraňte, tak výborně. Ty jsi kde? Paš, ty jsi tady. No. Tak. Myslím, že můžeme stavět i zde. Tak, máme tradici, to je paráda. S tradicí teda budeme pokračovat asi v Prosperity. Ship upkeep, to se hodí. Building, starbase upkeep. Tohle je assist research a leader experience gain. Teď se nám hodí docela tohle. Yes. A potřebujeme upgradeovat tuhle flotilku za 399. Jau, to bolí. Tak, jsou zde nějací, jste zde nějací, nemáte co dělat. Pojď sem. Já vím, no.
Jak to, že mám jenom 3 influence? Oni se jim zhoršilo to. Shite. Já vím. Potřebuju tu vědeckou loď třetí. Protože jedna je na jedné straně, ta je tady, druhá je tady a třetí je nezvěstná. Špatné to je. Tak. Zrychlíme. Oni tady mají taky docela solidní obranu, 1,2. Normálně. Takže flotila hezky posílila. Construction complete. Construction complete. Naval Force se nám zvedla. Jsem na to úplně zapomněl a... Je škoda, že když kliknete na System Survey, zjistí vás to přesně přímo do systému, že... to je hezký systém. Že nejste... jako takhle na téhle mapě, že vás to nevycentruje třeba takhle jenom. Okej. Ships upgraded. Tam už nic není. Okej. Hele! Space, jasně, science, paráda. Tak, 1,7 tisíce, paráda, hezké, krásné. Já nemůžu stavět další flotilu, to je totiž na prd. Máme 1,9 tisíce. Útok či neútok? Tohle je náš neprospěch, ne? Pokud to chápu dobře. Přitom my jsme vyhráli. Attrition 14 the war. Exhaustion passively accumulated during this war. Ok, proč jak to, že já pasivně akumuluju víc? Takže když to dáme na když to dáme na čekačku, tak budeme mít dřív exhaustion. Terraformování, paráda a nějaký plyny a všechno možné jsme tady našli. Alien Zoo potřebuju. Nebo chci, tak. Planetary Capitol, jasně. Stále nemáme beterianskou tu elektrárnu, to je škoda. Alien Zoo, bude, vydrž, musíte tam vydržet, za chvilku všechno bude. 1, 2, 3... Mining Network, či... Mining Network, ok. Tak, a... Jo. Kolik máme? Máme dost, dobré. Ne, kecám. Sem, postav všechno tohle, ty zaber tohle. Tak, ať máte oba co dělat. Dobrá. Ty jsi to dokoumal. Hele... Pojď sem. Tohle by neměl být spojený. Jediný totiž přístup jejich je zde. Tenhle průsmyk takovej. No, šajt, kde zase? Tady? Co to tady je?
Ameby. Shite. Co jsme zase vyzkoumali? Binding Network. Ještě více minerálů budeme mít. Help points. Exploit resources. Co to je? Kinetic weapon damage plus 20%. Máme to tady vůbec? Tohle z toho? Tildar Crystals. Máme tady Tildarské krystaly? Tildarské krystaly. Nalezli jsme Tildarské krystaly, či jsme nenalezli? Co je tohle vůbec? Tekutý kov, jo. Co my máme? Aurelium, akorát Aurelium nám dává 20% shield. Počkej, my sám zobrazej, nebo jak to teďka je? Extreme durable. Ne, oni se vám nezobrazejí. Dřív to bylo, že se vám zobrazili po tom, co jste to vyzkoumali. Teď už je to jinak, ne? You only need access to a single unit of structure. Having access to particular structure. Nevím, vyzkoumáme to. Si nejsem jistý, ale dřív to bylo, že jste je museli vyzkoumat, pak jste je viděli. Teď je to, že je vidíte, ale nemůžete je využít, tak je musíte vyzkoumat, tady aspoň myslím, že jo. Protože tady to jsme viděli, ale nemohli jsme to nějak užitkovat. Přemýšlím, jestli teda zaútočit, či nezaútočit. To je dilema. Bohužel já mám strašně málo. Strašně má... tady mají přístup k nám. Po téhle ose. By mohli mít. Počkej, já jsem to dal až tam, ne? Tak. A tak, dobrý. To je nesmysl nějaký 1700, ne pro boha. Já vám nevím teda, jestli útočit či neútočit. Má tady pouze 1,2, anebo na zovod. Ale zovod bychom mohli zničit. Problém je, že my nemáme přistávací tu. Ale nám se to zvedá, to exhaustion. Ale ono to je jedno, protože jakmile dosáhneme 100%, tak ona bude maximálně, že jo, nebo bude vynucen status quo a když bude status quo, tak nám to víceméně vyhovuje. Co jsem tady postavil, jo, tamto. Tak teď to můžu upgradeovat za 1700, ty krásu, to je drahý jako blázen. OK. Přemýšlím, že si tam dát jídlo teda nakonec. Asi jo, hele. Asi jo, a já nemám vyzkoumaný. Já nemám Starhold. To je blbé. Výborně. To bylo zničeno. Helejte se, co kdybych já tam poslal teda toho vědce, aby vyzkoumal tohle. A my zatím tady začali budovat flotilu. Teda pozemní jednotky. Poč, co? Já mám 4 lodě? Já mám 4 lodě. Jsem science shipy. Jsem si nějak nevšim. Jo, tohle potřebuji vyzkoumat, ne? Nebo prozkoumat. Počkej. No, jasný. Ne?
Pokračuj, sakra, tady zkouším blbosti. Tohle musím. To bylo v jedné anomálii totiž. Jo, tady jsou dva, aha, okej. Jo, ty trosky a... Fleet detected. Oh my god. Not good. Shite. Construction complete. Station threatened. Oni nás objeli. Oni nás objeli. Ojajajajaj. Physicists from the island. Fyzikové z toho cizího světa na Pollen Cloud. Jim se podařilo rozdělit atom poprvé v historii a s tímto objevem nukleární fission, ne, to není fusion, ale fission, to je jedno. Štěpení? Ne. Asi jo, možná štěpení, nevím. Jsou nevyhnutelné první jaderné zbraně, nebo je nevyhnutelná produkce první jaderných zbraní a jaderných elektráren, které přicházejí, které budou online a bla, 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 bla. Civilizace Kaloktora vstoupila do kritické fáze, kde najednou, kde zničilo nic vlastní prostředky k zničení svého vlastního světa pouhým stisknutím tlačítka. A, okay. Shite, já jsem nečekal, že on bude takhle chytrej ten Parchant. A on je takhle chytrej ten Parchant. Já... OK. OK. Vraťte se zpět. Evading hostiles. Hostile fleet sighted. V obě flotily. Ohlalala. Tak na jednu stranu je fajn teda, že tady nic nemají, pravděpodobně. Na druhou stranu je to pěkně blbý, protože the maintenance cost of our military ships is increased by 3 due to being over our naval capacity. Okay. Tam nestihneme dobudovat vůbec nic, možná tak gun battery. Shit. Musíme rychle budovat flotilu. Speciální projekt dokončen. Okay. To bylo tady, že jo? To bylo tady, jasný. OK. Vraťte se zpátky. No, tam nemůžeme, tam by nás zničili. Vraťte se zpátky. Ničí mi konstrukční loď. Fleet Academy. Anchorages plus 2. Oh, Sacred Nexus. Unity Output, Spiritless Ethics Attraction. My se musíme držet našeho... A nemůžu zase sklouznout do bojového toho. Já se chci držet toho, co máme.
Takže tohle je logický. No, není to úplně logický, ale je to prostě nevyhnutelný. Tak. On může... Shite. Ještě nám posílají diplomatický urážky. Krolské obchodní konzorcium je národ hlupáků. Nejsou hodní ničeho. Jenom pohrdání. Teda aspoň myslím kompletně pohrdání. Ši. Do prkínka, no. Musíme něco taky budovat tady, protože... Eu, on zemřel na stáří, OK. Research speed materials, OK, bereme. Se zrovna hodí. Bude rychlý a... Urážky, jo? Ej, parchanti, vyčkejte. Kontakty. Kde jste? Insult. Co jim pošleme za urážku? Tohle. Tak. Jestli pojede dál, tak vystavíme... Co se děje? Perhaps there are star nations in this galaxy that are even more worthless. možná jsou zde hvězdné národy v této galaxii, které jsou ještě více méně cenné než Krolské obchodní konzorcium. Jestli tomu tak je, my jsme zatím nepotkali. Koukám, že nám... Kdo nám nadává? Tihle. No. Shite, recruitment of armies has been completed, ok, joj, tady zautočil, proč tam útočí? Vraťte se sem, hele. Vyjďte tam, dobrá. Tohle z toho upgradeuju, dobrá. Tady to bude docela jako mazec, protože tady se neubráníme. Shit. Jo, ztratil, dobrý. Počkej, vrať mě. Co? To bylo nějak jako brutálně zablokovaný. Jo, těm neudáme. Ani nic, ty nás, tam není žádná obrana. Špatný, jasně, nové... Starhold. Obrana, bojovat, tak nějakým sportovním utkání. Shit, moc věcí. Ta jejich další flotila postupuje dál. Zde se nám to 20, 17, 16, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Shipyard. Construction complete. Dobrý. Oni postupují strašně moc rychle. Proč jsem zastavil výrobu tady? Budujte další korvety. Tady vybudujte korvetu taky. Sakra. Dobili půlku naší říše. A ono upřímně. Není to moc složitý to dobít, vzhledem to, že to bylo nechráněný.
Tady se střetneme, na Vistralu. Na Vistralu se střetneme. Ježíš, ještě mi zemře vůdce. V těchto těžkých dobách. To je skvělý, že to tam hodí tohle. Guvernér Rodrik den Armok zemřel ve věku 83 let. Koho budeme volit? Koho budeme volit? Rodrigo den Hulos pravděpodobně. Jo, určitě. Starbase model, build cost, Starbase upgrade cost, určitě. Určitě, myslím, že není... tohle je taky fajn. Ale není nikdo lepší teďka. Flotila... oni jsou tam o něco rychleji. A my slabá obrana ještě. Kde je naše flotila? Kde jsou? Teprve přicházejí. Utak! Zachraňte Vistral. Přišli jsme o ten destroyer, ne. On se spakoval. Vy zůstaňte tady. Vy zůstaňte tady, protože tam nepomůžete teďka úplně. Tak. Dobrá. To je mi jedno teďka, máme docela zásoby, takže to je fuk. Shipyard. Tohle je taky skvělá skladba. Oh. Dobíjejí Vistral, pohněte! Motory na 120%! Vistral padl. Ale bude pomstěn. Ne, ještě nepadl, to byl jenom armor. Jejich flotila byla rozmetána. Královské obchodní konzorcium se jen tak nevzdává. Haha, zdrhejte, parchanti. Zdrhejte. Zničte tohle ještě. My máme tu naši vědeckou loď. Zde. Tohle to vyzkoumej. Tohle vyzkoumej a tohle vyzkoumej, OK, děkuji ti. Tak, vy přesuňte se tedy. Kde je jejich flotila? Jejich flotila zakotvila na našiře. Snaží se uprchnout kam na Virdamon. Jo, zpátky sem, OK. Pojďte na Virdamon. Výborně. Přišli jsme o nikoho, ale zničili jsme jenom jednu korvetu. Tento systém boje zdá se být lehce neúplně ideální. Se mi zdá. Ještě koukneme na ship designer. Něco jsem vyrobil, nevyrobil náhodou. Nevím, asi ne. Protože to je tak drahý, ten upgrade té stanice. Nevím. Každopádně teďka to bude asi vše pro tento díl. Začíná to být docela zajímavý. Myslím si, že taková trošku změna oproti předchozí... on to zabral, to není dobré. Rychle zpět. Kašli na to. Už to tam nezabereme. Tohle ale může být naše, celé toto. Co tady? OK. Celé toto může být naše. Takže tady nevedou žádné jiné spoje. To se mi zase na druhou stranu líbí na tomhle systému, že
je to taky taktičtější trošku. Že prostě tohle je uzavřená část a nikdo se tam nedostane a tak dále, tak dále. Dobrá, dobrá, je to napínavý, je to složitější, je to nevyzpytatelný, musíme se bránit agresi roli fehndry kmenů barbarských, které se snaží zničit Krolské obchodní konzorcium, ale to se jim nepodaří. Já vám každopádně moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Distant Stars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.